další tajný úkol je zachránit vysvobodit zradce, člena cizí jednotky, který ví tajné informace o tom, jak nějaký kokot chce zničit půlko. A má to jít snadně, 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 pomocí jaderné hlavice. Před sebou dlouhou cestu, neúplnou část mapy máme. Za prvé se skok na území, o místě ani jeden z roty doposud neví. Jen zvěsti se šíří, že málo kdo se vrací živý. Za druhé, chlapi, jsme aktivní, jsme, tahle akce je unikátní. Cestou nám do huby zabodávaj se trny halucinogení. Do toho chlastání jdeme ve dne, jdeme v noci pouští bouří. Nikdo nepřipouští, že budou nějaké vážné potíže. Bez toho to nejde. Stali sniper. A další krok, zdolali jsme celkem lehce. Mnoho mrtvých nebylo, nikomu dál už se nechce. A dnešní úsek už zdolali jsme poslední. A každý ví, že na tomhle místě se dnes přespí. Seržante Janouše, vraťte se. Vraťte se, musíte nabrat síly, jděte spát, přepínám. Depách, někdo musí hlídat, buďte napříjmu, končím. HOZ, hlaš se, HOZ, HOZ, kurva. Měl jsem štěstí, byl jsem na hlídce, v táboře nikdo není. Neslyšel a neviděl jsem nic, to není možný. Ztráty nejsou žádný, mrtvý nevidím. O to je to pro mě horší a tajemný. Co se tu k sakru stalo, nevím, vysílačka hluchá. Nepřítel všechny zajal a teď je někde kuchá. Vidím ty výjevy, jak vysí vnitřnosti z nich lezou. Je mi z toho nablití, sliny z huby trečou. Obludný představy, scény jako z hororu. Utíkám zmateně pryč a v tom zahlédnu podivnou základu a v ní svoje lidi. Připoutaný ke kulům, v bolestech se svíjí. Nepřítel mučením snaží se dostat informace. A v tom už běžím, se sapíkem v ruce. Nevnímám nic, jen zajatce, co bych měl zachránit. Vyzvědět, co je třeba, a pak ho odstranit. Neměl bych síly na to odtáhnout ho sebou. I přesto, že je horko, nohy, ruce zebou. Utíkám, probítám, padám a pak se zvedám dál. Granátům střelám, unikám, větvema dostávám. Bez helmy do ksichtu, bolest už nevnímám. S informací musím utéct. To věte. Noha praská, kácím se. To, co chtějí, nedostanou. Zachráním svět. Prdel mi polipte.